Představte si to nejkrásnější město na světě. Benátky. Město kanálů, masek a úžasný historie. Ale jen pár kilometrů od slavného náměstí svatého Marka, v modrých vodách Benátské laguny, leží ostrov, na který se žádný gondoliér neodváží vjet. Ostrov jménem Poveglia. Dnes je to místo zarostlý plevelem a obklopený hníjícími zítkami. Ale pod tou vegetací se skrývá něco, co popírá lidskost. Říká se, že 50% půdy na tomhle ostrově tvoří lidský popel a prach z kostí. Není to metafora. Je to děsivá realita. Všechno to začalo v dobách, kdy Evropu kosila černá smrt. Mor. Benátky byly bohatý, ale proti neviditelnému zabijákovi byli bezmocní. Úřady potřebovali místo, kam odklidit ty, kteří už neměli šanci. A tak si vybrali Povegliu. Zpočátku tam vyváželi jen mrtví těla, obří bárky naložený mrtvolami, který už nikdo nechtěl pohřbít. Na ostrově hloubili masový hroby, takzvaný lazareta. Jenže mor se šířil dál. A Benátky propadly hysterii. Začali tam vyvážet i živí. Stačilo, abyste jednou zakašlali. Nebo měli trochu vyšší teplotu. A strážníci vás vyvlekli z domu. Rodiče odtrhávali od dětí. Hodili vás na loď plnou hníjících mrtvol a vysadili vás na břehu. Poveglie. Představte si ten pohled. Vystoupíte z lodi a první, co ucítíte, je smrad pálícího se masa. Všude kolem vás jsou stovky, tisíce lidí v agónii. Ležíte v bahně vedle někoho, kdo už vydechl naposled. Nikdo vás neléčí. Nikdo vám nepomůže. Jste tam jen proto, abyste v tichu a izolaci zhnili. Kroniky z té doby popisují scény, který lidský mozek odmítá zpracovat. Kvůli nedostatku místa začali mrtvé pálit na obřích hranicích. Dým z ostrova byl vidět až z Benátek. Lidé na pevnině si zakrývali nosy a modlili se, aby ten popel nedoletěl až k nim. Jenže on dolétal. Ten popel, který Benátčané smívali ze svých oken, byl popel jejich sousedů, jejich přátel. Na Poveglie zemřelo podle odhadů přes 160 000 lidí. 160 000 duší, který odešli v nepředstavitelných bolestech, osamocený a plný nenávisti k těm, kteří je tam poslali. Místní rybáři se ostrovu dodnes vyhýbají obloukem. Tvrdí, že jejich sítě tam občas vytáhnou z hloubky něco, co nejsou ryby. Vybělený lebky, kosti rukou zaťatý do bahna. Ale to nejhorší není pod hladinou. To nejhorší je v samotném vzduchu na ostrově. Pokud tam dnes vstoupíte, ucítíte pod nohama zvláštní, měkkou půdu. To není hlína. Je to jemný, šedý prach. Pozůstatek desítek tisíc těl, který se tam rozpadly na prach. Každý váš krok víří popel někoho, kdo tam kdysi křičel o pomoc. Ale historie, Poveglie, tímhle neskončila. Temnota ostrova teprve začínala nabírat na síle. Protože o staletí později se Benátky rozhodly, že na tomhle poli mrtvých postaví budovu pro ty, o který se společnost taky nechce starat. Postavili tam blázinec. A tehdy se brány skutečného pekla otevřely do kořán. Rok 1922. Benátky se rozhodly, že na izolovaném ostrově Povegliamc postaví monumentální budovu. Oficiálně to měl být domov pro seniory. Ale pravda byla mnohem temnější. Stala se z toho psychiatrická léčebna pro ty nejvážnější případy. Místo, kam odložíte lidi, na kterých chce svět zapomenout. Představte si ty pacienty. Lidi s rozbitou myslí, citliví na každý zvuk a stín. Jsou převezeni na ostrov, kde je vzduch těžký pachem hniloby a kde pod každým základem budovy leží tisíce kostí. Netrvalo to dlouho a chodbami ústavu se začal šířit křik. Nebyl to ale křik bláznů.
Byl to křik lidí, kteří viděli něco, co tam nemělo být. Pacienti si začali stěžovat personálu, že v noci k jejich postelím přicházejí postavy. Postavy s černými, prázdnými dírami místo očí. Postavy v roztrhaných středověkých hadrech, který ze svých úst zvraceli černou krev a popel. Dívají se na nás, šeptali pacienti s hrůzou v očích. Slyšíme, jak škrábou na zdi. Cítíme jejich ledový dech na krku. Lékaři a sestry jim nevěřili. Považovali to za halucinace, za projev jejich chorob. Jenže pak se začaly dít věci, které nešly vysvětlit diagnózou. Dozorci slýchali v prázdných sálech zvuk stovek bosých nohou, který pleskali od laždice. V kuchyni se sami od sebe převraceli obří kotle s polévkou. A v kapli, kde se nikdo nemodlil, začaly zvonit zvony uprostřed noci, i když k nim nevedly žádný provazy. Atmosféra na Povélje začala drtit i ty nejzdravější lidi. Ale ten největší děs teprve přicházel v podobě muže, který měl těm lidem pomáhat. Hlavní lékař ústavu. Ambiciózní muž, jehož jméno historie raději zapomněla. Věřil, že šílenství je fyzická vada mozku, kterou lze vyříznout. Začal v nejvyšším patře věže budovat svoji soukromou laboratoř. Místo, kam nikoho nepouštěl. Místo, odkud se v noci ozývalo vrzání pily a tupý údery kladiva do lidských lebek. Bez jakýchkoliv léků nebo umrtvení prováděl na pacientech brutální lobotomie. Používal k tomu obyčejný dláta, vrtáky na dřevo a kladiva. Chtěl najít sídlo duše a odstranit z něj šílenství. Ale místo toho z lidí dělal jen živý mrtvoly, který pak bloudili chodbami s prázdným pohledem, neschopní slova. Říká se, že ten doktor nebyl jen sadista. Říká se, že ten ostrov ho ovládl, že ty tisíce mrtvých pod jeho nohama mu našeptávali do ucha ty nejhorší zvěrstva. Že krev, která stékala z jeho operačního stolu přímo do základů budovy, byla pro ostrov jako potrava. Pacienti umírali jeden po druhém. Ne na mor, ale na ruce člověka, který jim měl vrátit rozum. Jejich těla končila v těch samých masových hrobech jako oběti moru o staletí dříve. Popel k popelu. Prach k prachu. Doktor se stával čím dál víc paranoidním. Začal tvrdit, že ho duchové mrtvých pacientů pronásledují i v jeho pracovně. Že slyší jejich kroky za svými zády, i když jsou dveře zamčený. Že vidí obličeje těch, kterým provrtal hlavu, jak na něj koukají z každého zrcadla. Šílenství, který se snažil léčit, ho nakonec pohltilo. Věž, ve který prováděl svý krvavý experimenty, se stala jeho vězením. A pak přišla ta noc. Noc, kdy se zvon na věži rozezněl naposledy. Noc, kdy se doktor rozhodl, že jedinou cestou ven je skok do prázdnoty. Ale ani smrt mu neměla přinést klid. Protože na tomhle ostrově smrtí nic nekončí. Doktor z Povélje už nebyl tím sebevědomým vědcem, který na ostrov připlul s kufříkem plným skalpelů. Stal se z něj zlomený muž, který se bál vlastního stínu. Jeho experimenty ve věži se vymkly kontrole. Pacienti, kterým provrtal lebky, neumírali tak, jak by měli. Bloumali po zahradách ústavu jako těla bez duše. Ale v noci se shromažďovali pod jeho oknem. Stovky postav s obvázanými hlavami, skrze které prosakovala krev a hnis. Stáli tam v naprostým tichu a všichni se dívali nahoru, na jeho pracovnu. Doktor si začal zakrývat uši vatou. Začal pít litry silného alkoholu, aby přehlušil ty hlasy. Jenže ty hlasy nebyly venku. Byly uvnitř jeho hlavy. Byly to hlasy těch tisíců obětí moru, který pod základy budovy čekali staletí na někoho, kdo jim dodá čerstvou krev.
a on jim ji dodával každý den. Už jdou pro mě, křičel na sestry, když ho ráno našli schoulenýho v koutě pod stolem. Slyším, jak si brousí ty moje dláta od dlaždice na chodbě. Cítím ten smrad spálenýho masa. Personál byl v šoku. Nikdo se neodvážil jít do nejvyššího patra věže. Říkalo se, že stěny tam jsou pokrytý krvavými nápisy v latině, který tam nikdo nenapsal. Že nástroje na lobotomii se tam sami od sebe vznášejí ve vzduchu a narážejí do oken. A pak přišla ta osudná noc. Benátky tehdy zahalila neobvykle hustá, žlutá mlha. Taková, že z pobřeží nebyla vidět ani hladina moře. Z ostrova Povélja se najednou začal ozývat zvon. Ten těžký, bronzový zvon na vrcholu věže. Zvonil zběsile, rytmicky. Jako by někdo byl na poplach před koncem světa. Svědkové z řad personálu vyběhli ven na nádvoří. Podívali se nahoru k ochozu věže. V té mlze viděli postavu doktora. Stál na samotným kraji římsy. Ruce měl rozpažený a křičel něco, čemu nikdo nerozuměl. Ale to nejhorší uviděli o vteřinu později. Za zády doktora se z té žluté mlhy začala formovat obří černá skvrna. Nebyl to stín. Bylo to něco hmotného. Něco, co vypadalo jako stovky propletených rukou, které se natahovaly z prázdnoty. Ty ruce ho nepostrčily. Oni ho doslova vytrhli z té římsy a mrštili s ním dolů do tmy. Doktor dopadl na kamennou dlažbu nádvoří. Prásk. Zvuk lámaných kostí se rozlehl celým ostrovem. Ale on nezemřel hned. Jedna ze sester, která k němu přiběhla jako první, později vypovídala u soudu s pláčem. Řekla, že když se nad ním sklonila, viděla něco, co popírá medicínu. Ze země, z těch prasklin mezi dlaždicemi, se začala zvedat podivná šedá mlha. Byl to ten popel mrtvých. Ten prach z kostí obětí moru. Ta mlha vnikla doktorovi do nosu a do úst. Začala ho dusit. On se zmítal v posledních křečích, zatímco mu ten prach plnil plíce. Jako by ho ten ostrov chtěl pohltit zaživa. Jako by chtěl, aby se i on stal součástí té prokleté půdy. Když vydechl naposledy, mlha zmizela. Zůstalo jen ticho. Ticho, který bylo tak těžký, že se lidem dělalo nevolno. Ústav byl po téhle události okamžitě uzavřen. Pacienti byli evakuováni. Mnoho z nich ale zemřelo jen pár dní po převozu na pevninu. Jakoby jejich životní síla byla neviditelnou šňůrou připoutaná k Povélje. Jakmile tu šňůru přetrhli, prostě zhasli. Budova zůstala opuštěná. Všechno tam nechali. Postele, lékařský záznamy, nástroje. Dokonce i to křeslo, ve kterým se prováděly ty nejhorší operace. Benátská vláda ostrov zapečetila. Zakázali tam vstup komukoliv. Oficiálně kvůli statice budov. Neoficiálně proto, že vojáci, kteří tam měli hlídat, se vraceli s naprostým psychickým zhroucením. Ostrov Povélja se stal černou dírou na mapě Itálie. Místem, kde čas přestal existovat. Místem, kde se popel mrtvých a šílenství živých spojilo v jednu jedinou, nekonečnou noční můru. Ale ani po uzavření brány se hlad ostrova nenasytil. Čekal dál. Čekal na ty, kteří nevěří na pohádky. Na ty, kteří mají odvahu vstoupit tam, kde i Bůh odvrátil zrak. Desetiletí plynula. Budova blázince na ostrově Povélja se pomalu rozpadala pod náporem slané vody a času. Zdi pohlcoval břečťan a stropy se propadaly do sálů, kde kdysi řinčely řetězy a dláta. Ale strach
Ten nezrezivěl, ten jenom dozrál. Italská vláda se několikrát pokusila ostrov prodat. Chtěli se zbavit té černé skvrny v laguně. V roce 2014 se objevil bohatý italský podnikatel, který měl ambiciózní plán. Chtěl Poveglie udělat luxusní hotel pro nejbohatší lidi světa. Jen si to představte. 5hvězdičkový resort postavený na kostech 160 000 obětí moru. Ten muž vyhrál aukci. Zaplatil miliony eur. Ale pak se stalo něco, co nikdo nečekal. Jakmile jeho architekti a dělníci vstoupili na ostrov, aby začali s vyměřováním, neuběhlo ani 48 hodin a všichni byli pryč. Podnikatel okamžitě odstoupil od smlouvy a nechal své miliony propadnout státu. Nikdy veřejně neřekl, co tam viděl, ale jeho rodina později přiznala, že se vrátil jako jiný člověk. Tichý, vyděšený, s prázdným pohledem, který směřoval k obzoru, kde leží ostrov. Povídejte si s rybáři v Benátkách. Řeknou vám, že ani za 1000 eur vás tam v noci neodvezou. Mrtví tam nespí, říkají. Oni tam jenom čekají, až se někdo dotkne jejich prachu. Před pár lety se na ostrov tajně dostala skupina 5 amerických turistů. Chtěli zažít adrenalin. Chtěli fotky na sociální sítě. Policie je našla ráno, jak se krčí v rohu staré kaple, naprosto šílení hrůzou. Křičeli, že na ně z každého stínu vyskakovaly postavy v černých kápích, že slyšeli hlasy stovek lidí, kteří je prosili o jediné, aby jim dali svoje těla. I profesionální lovci záhad z pořadu Ghost Adventures tam strávili noc. Jejich šéf Zach Bagans prohlásil, že to bylo nejhorší místo, na kterém kdy byl. Tvrdil, že ho tam napadla neviditelná síla a že cítil, jak se do něj snaží vstoupit něco zlého. Něco, co mělo chuť popela a krve. Když se dnes podíváte na satelitní snímky Poveglie, uvidíte jen zelený flek v moři, ale když se podíváte blíž na ty budovy, uvidíte prázdná okna, která vypadají jako oční důlky v lebce. Vědci, kteří tam dělali půdní rozbory, potvrdili tu nejděsivější teorii. Horní vrstva půdy na ostrově je skutečně tvořena z 50% lidským materiálem. Vápník, fosfor, zbytky kostí a popel. Ten ostrov je v podstatě jedna obří masová urna. Každý list na stromech, každá květina, která tam vyroste, čerpá živiny z těch těl. Ten ostrov doslova požírá svoji minulost, aby mohl dál existovat v přítomnosti. Proto vás prosím, až budete někdy v Benátkách a uvidíte v dálce ten tichý, zapomenutý ostrov, nemíchejte se do jeho historie. Nechtějte vědět, co se skrývá ve věži, kde kdysi zvonil zvon šílenství. Protože Poveglie není jen místo, je to stav mysli. Je to připomínka toho, co se stane, když zapomeneme na soucit a když se rozhodneme, že některé duše nestojí za to, aby byly spaseny. Dnes tam vládne ticho, ale pod tím tichem, v té šedé, měkké půdě, se pořád něco hýbe.